Po celý kalný, ponurý podzimní den, v němž se neozval jediný hlásek, v němž tísnivé mraky visely z nízké oblohy, projížděl jsem zcela sám neobyčejně pustou končinou země a teprve s večerními stíny dorazil jsem na dohled k neblahému domu Asherů. Na srdce mi dolehl chlad, skleslost, ošklivost. Myšlenky prostoupila neskonalá pustota a ničím na světě nedokázal jsem vykřesat z fantazie špetku vznešenosti. Co to jen je? Uvažoval jsem, co mě tak podlomilo při pohledu na dům Asherů. A přece jsem byl odhodlán pobít v tomto truchlivém domě několik týdnů. Jeho majitel, Roderick Asher, býval jedním z druhů mých dětských her, ale od našeho posledního setkání uběhlo už mnoho roků. Nedávno jsem však na vzdáleném venkově dostal od něho dopis. Dopis, na který pro jeho vášnivý naléhavý tón nebylo možno odpovědět jinak, než osobní návštěvou. Již rukopis prozrazoval nervové rozrušení. Pisatel hovořil o vážné tělesné chorobě, o duševní poruše, která ho přisužuje, o vroucím přání spatřit mě, svého nejlepšího, ba jediného osobního přítele. Opravdu neznám člověka, který by se v tak krátké době tak strašlivě změnil, jako se změnil Roderick Asher. Jen stěží jsem si mohl přiznat, že ta lidská troska přede mnou je totožná s druhem mých chlapeckých let. Přece rysy jeho tváře nestratili nic ze své pozoruhodnosti. Mrtvolně bledá pleť, oči velké a hluboké, nos jemného židovského tvaru s neobvykle širokým chřípím, rty poněkud tenké, velmi bledé, přitom však nádherně vykrojené, něžně vykroužená brada, nijak nevyčnělá a zračící tedy málo duševní energie, vlasy jemné a měkké. Tyto rysy vytvářely zjev, na který nelze jen tak zapomenout. Dosti obšírně líčil povahu své choroby. Byla to podle jeho názoru vada vrozená a rodová, na kterou marně hledá lék. Podléhal jistým nadsmyslným představám o tom, jak prý si jisté vlastnosti již samé hmoty a tvaru rodinného sídla, jimž byl tak dlouho vystaven, podmanili jeho duši, jak nakonec hmotná podstata šedých zdí i kalného močálu, v němž se zrcadlili, ovládli duchovní podstatu jeho bytosti. Přece však připouštěl, byť nerad, že zádumčivost, která ho tak tíží, může mít do jisté míry přirozenější a daleko zřejmější původ. Je to těžká a vleklá choroba, ba blížící se již smrt jeho vroucně milované sestry. Za jeho řeči přešla zvolna Lady Madeleine, tak se totiž jmenovala, odlehlým zákoutím místnosti a zmizela, aniž mě spozorovala. V příštích dnech jsem ani já, ani Asher její jméno nevyslovili. A po tu dobu jsem se všemožně snažil rozptýlit přítelovu melancholii. Malovali jsme a četli spolu, nebo jsem očarován poslouchal, jak vášnivě improvizuje na svou výmluvnou kytaru. V údolí zelených plání, kde dlí dobří andělé, vzepěl kdysi v září raní skvělý palác čelo své. V říši myšlenky svou bílou věží svítil vdál. Nad stavbou tak ušlechtilou seraf křídla nerozpěl. Vlajky žluté, zlaté, slavné plály vlály na věžích, vše bylo ach v době dávné letiš ztracených. Každý vánek rozpustilý v ten přesladký den, pod cimbuří hradeb bílých plynul vůní okřídlen. Poutníci v tom šťastném dolu zřeli v oknech zářivých duchy tiše tančit spolu při loutnách, když vítr dých, kolem trůnu, který hostí, porfiriem se skví, se slávou a vznešeností panovníka království. Však zla, černě oblékaná, oblehla trůn vladaře. Plačme. Sirá jeho rána navždy budou bez záře. A sláva, jež nadstavením rozlévala jas, je jen šerým vyprávěním, zkazkou, větrům na pospas. Teď poutníci po údolí spatří rudým oknem vzdech roztřásat se hrůzné tvory v drásajících porivech. A jak dravý příval strání věčně proudí zvrat, hnusná smečka v rozchechtání, úsměv byl jí navždy vzat. Vzpomínám, jak nás myšlenky této balady zavedly k úvahám, v nichž Asher hájil názor, že rostlinstvo má schopnost vnímání. Ovšem Asherova rozhádaná mysl dodala myšlence poněkud smělejší tvar. Podle něho vztahovala se tato citlivost za určitých podmínek i na říši nerostů. Jeho víra ovšem souvisela s šedými kameny sídla Asherových předků. Domníval se, že podmínky oné vnímavosti jsou zde splněny souladným seskupením těchto kamenů,
řádem jejich rozmístění i rozmístěním plísně, která je pokrývá, i zetlelých stromů kolem a především dlouhým, ničím nepřerušeným trváním tohoto seskupení i jeho odrazu v nehybné hladině močálu. Důkaz této citlivosti je prý přece patrný, ulekl jsem se, když to řekl, v postupném, ale vytrvalém zhušťování tohoto svébytného ovzduší kolem vody i zdí. Výsledek prý mohu rozpoznat v té tiché, ale neodbytné a strašlivé síle, která již staletí utváří osudy jeho rodiny. Jednoho večera mi stručně oznámil, že Lady Madeleine skonala. Po několika dnech krutého žalu objevila se v projevech duševní poruchy mého přítele patrná změna. Jeho obvyklé způsoby byly ty tam. Zanedbával anebo zapomínal na vše, čím se až dosud zabýval. Chvatně, poplašeně a bezcílně bloudil z pokoje do pokoje. Jeho tvář, pokud to bylo možné, ještě příšerněji zesinala, avšak třpyt jeho očí na dobro pohasl. Měl jsem chvílemi dojem, že jeho nepřestajně vzrušená mysl zápasí s nějakým tíživým tajemstvím, že si dodává odvahy vyslovit je. Celé hodiny vytřeštěně soustředěně zíral do prázdna, jako by naslouchal nějakému pomyslnému zvuku. Cítil jsem, jak zvolna, ale neúprosně podléhám náporu jeho fantastických a přece podmanivých bludů. Neblahou moc těchto pocitů jsem poznal zejména v noci 7. nebo 8. dne po uložení Lady Madeleine do podzemní kopky. Ulehl jsem, ale spánek nepřicházel, míjela hodina za hodinou. Náhle upoutali mou pozornost lehké kroky na sousedním schodišti. Ihned jsem poznal, že je to Asher. Ty jsi to neviděl. Tak ty jsi to neviděl. S těmi slovy zastínil opatrně lampu, přistoupil chvatně k jednomu z oken a otevřel je do kořán vstříc bouři. Nesmíš, ne, na to se nesmíš dívat, řekl jsem rozekvěně Asherovi a odvedl jsem ho s mírným nátlakem od okna k židli. Podívej, mám tu jednu z tvých oblíbených romancí. Budu číst, ty budeš poslouchat a tak nám ta strašná noc uběhne. Stařičká knížka, kterou jsem vytáhl, byl Šílený trist od Sira Lancelota Kenninga. Došel jsem až k známému místu příběhu, kdy hrdina knihy Ethelred po marných pokusech dostat se po dobrém do poustevníkova příbytku chce se vstupu domoci násilím. A Ethelred, od přírody zmužilý a nyní po silném víně, jež vypil ještě silnější, nemařil více čas vyjednáváním s poustevníkem, jenž byl v skutku neústupný a zlovolný, pozdvihl svůj palcát a několika ranami vyrazil ve dveřích otvor pro svou obrněnou ruku. A poté vniknuv dovnitř, rozbil, rozerval a roztříštil vše na padrť, takže lomos a dutý praskot dřeva se rozléhal a šířil po celém lese. Když jsem skončil tuto větu, trhl jsem sebou a na okamžik přestal číst, neboť se mi zdálo, že odkud si z nějaké odlehlé části domu mi k uším nejasně doléhá zvuk, který pro svou naprostou podobnost by mohl být ozvěnou právě toho praskotu a lomozu, který Sir Lancelot tak důkladně vylíčil. Byla to nepochybně náhodná schoda, neboť uprostřed drnčení okení chrámu a obvyklého hluku a kvilu rozpoutávající se bouře mohl mne ten zvuk sám sotva upoutat či znepokojit. Četl jsem dál. Sotva však dobrý rek Ethelred vstoupil, pojal ho hněv a úžas, neb tu po zlovolném poustevníkovi nespatřil nejmenší stopy. Místo něho seděl před ním šupinatý, ohyzdný velikánský drak a na stěně visel tu štít z lesklé mosazy s tímto nápisem. Kdo vstoupil sem, vítězem byl. Kdo draka sklál, štít vydobil. A Ethelred, mávnuv palcátem, udeřil draka do hlavy,
Ten se před ním skácel a vydechl naposled svůj ohavný dech s řevem tak strašlivým a třeskutým, že Ethelred musel dlaněmi zacpat uši před tím ohavným zvukem, jaký doposud nezaslechl. Opět jsem náhle ustal. Nyní opravdu s trapným úžasem, neboť v tomto okamžiku jsem již nebyl na pochybách, že skutečně slyším tichý a vzdálený, ale ostrý, táhlý, prapodivný skřípot a jek, navlas odpovídající tomu, co ve mně vyvolal právě vylíčený nezemský skřek draka. Při této neuvěřitelné schodě zaplavilo mě množství rozporných pocitů, níž převládali údiv a krajní strach. Přece však jsem měl dosti ducha přítomnosti, abych sebe menší poznámkou nerozjitřil citovou rozervanost svého společníka. Vůbec jsem si nebyl jist, zda také on zaslechl ty zvuky, třeba že v posledních několika minutách změnil, pravda, své chování. Zprvu seděl proti mně. Teď však zvolna otáčel křeslo tak, že seděl čelem ke dveřím pokoje, a tak jsem jen částečně mohl pozorovat jeho tahy, i když mi neuniklo, jak se mu chvějí rty. Jakoby neslyšně, co si šeptal. Hlava mu poklesla na hruď. Věděl jsem však, že nespí, a to podle široce strnule otevřeného oka. Této domněnce odporoval i pohyb jeho těla. Kolébal se totiž lehounce se strany na stranu, nepřetržitě jednotvárně se pohupoval. Chvatně jsem vše přeletl očima a vrátil se k vyprávění Sira Lancelota, které takto pokračovalo. A když Rek ušel drakově strašlivému hněvu, vzpomněl si na mosazný štít i na jeho čaromoc, kterou teď zlomil. I odklidil zdechlinu z cesty a po stříbrné dlažbě zámku srdnatě zamířil k místu, kde na stěně visel štít. Ten však nesečkal, až k němu hrdina dojde, nýbrž s ohlušujícím strašlivým třeskem se k jeho nohám na stříbrnou podlahu zřítil sám. Sotva jsem vyslovil poslední slabiky, uvědomil jsem si, že se kdesi rozlehla zřetelná, dunivá a kovově řinčivá, zřejmě však stlumená rána, jako by v tom okamžiku skutečně dopadl těžký kovový štít na stříbrnou podlahu. Úplně vysílen vyskočil jsem na nohy, avšak Asher se nerušeně, odměřeně kolébal dál. Upřeně třeštil oči před sebe, po celém těle stuhlý jako kámen. Když jsem mu však položil ruku na rameno, celá jeho postava se otřásla, rty se mu zachvěly matným úsměvem a všiml jsem si, že cosi tiše, chvatně, blekotavě šeptá, jako by nevnímal, že jsem u něho. Naklonil jsem se až k němu a posléze jsem pochopil obludný dosah jeho slov. Dali jsme ji do hrobky živou. Říkám ti, že jsem ji slyšel už, když se poprvé slabonce pohnula v dutině rakve. Všecko jsem slyšel. Už dávno, tolik dní. A přece jsem neměl odvahu. Neměl jsem odvahu promluvit. A teď, dnes v noci, Ethelred, k smíchu. Což mi nechvátá vyčíst, jak jsem si s pohřbem pospíšil. Šílenče. Říkám ti, že v tomto okamžiku stojí před dveřmi. Lady Madeleine vteřinu zůstala stát na prahu a jen se chvěla a vrávorala. Pak s tichým sténavým vzlikem padla dovnitř, padla na bratra, kterého vzběsila a teď opravdu poslední smrtelné křeči strhla na zem mrtvého. Oběť hrůz, které předvídal. Pak se ozval táhlý, burácivý řev jako hlas tisícerých vod. A hluboký černý močál u mých nohou se chmurně a teskně zavřel nad troskami domu Asherů.